Střela z první je jednou z technicky a silově nejnáročnějších střel v hokeji. Potvrzuje to i Petr Koblasa, co se tedy všechno musí sejít, aby střela byla rychlá, přesná, pro brankáře nechytatelná. Tady úplně volný Petr Koblasa rozhoduje o vítězství Karlových Varů! Pro mě asi nejdůležitější, jak říkáš, tvrdost té nahrávky. Neříkám, že to musí být nějaká pomalá jakoby šmudla, ale zase, když je to hodně prudký, tak se mi z toho střílí blbě. No. A pak asi druhá věc na tom úhlu, vlastně ty přihrávky a ty brány. No. Zase blbě se střílí, když dostávám nahrávku a v nějakém blbým ostrým úhlu musím střílet, tak je to horší, než když ta nahrávka jde jakoby proti mě. Podle mě se při tom úplně mířit samozřejmě nedá, protože při té střele musíš koukat na ten puk, jo? Takže tam je to spíš o tom, že už víš jakoby nějak, že stojíš v nějakém tom kruhu, v tom úhlu a prostě jako asi tušíš, kde by ta brána měla být a myslím si, že to spíš máme naučený takhle, než jako aby byl čas při každé střele. Si myslím, že při té střele z voleje, že to moc nejde ani. Střela z první nabírá na významu až v dorosteneckých kategoriích. Aktuálně je jednou z nejdůležitějších střeleckých dovedností pro hráče nejen při přesilových hrách, kdy se stala obávanou zbraní Petra Koblasy. No, to asi spíš, když si to všimli trenéři, že mi to začali dávat, ale tak nevím, nemám asi nějaký jako čas, kdy se to nějak zlomilo. Prostě ta střela z voleje se trénuje na tréninkách, jakoby nejenom já, trénuju to i ostatní kluci a prostě Mě to prostě sedí, takže jako nevím, já jsem se na to, že bych si dával nějaký jako přímo tréninky vyloženě jenom na to, to jsem nikdy nedělal, takže je to spíš takový, že to trénuji jako všichni ostatní. Ano, pokud chcete být úspěšní a dokonale ovládat střelu z one timeru, potřebujete samozřejmě kvalitní trénink, tedy tisíce a tisíce odpálených puků. Kolik jich zvládá za trénink vystřílet Petr Koblasa? Samozřejmě jich zvládnu asi vystřílet víc, ale už tam nebude taková kvalita, no. Prostě potom už to člověk i pozná, že když už je unavený a takový, tak už se mu ten puk začne třeba vrtět a už pak nevím, jestli to je úplně dobře to trénovat, protože pak je akorát člověk třeba naštvaný, že už mu to tak nelítá. Takže jako nemám nějaký počet, že bych střílel na počet, ale prostě dokud mě to tak nějak baví a přijde mi, že to ještě zvládám, tak se snažím střílet, no. Při střele z první samozřejmě dostává pořádně zabrat hokejka. Takhle jí má upravenou Petr Koblasa. Vršek já jsem neměl nikdy rád, když byly dřív takový ještě ty gumový špunty, jak se nám dávali, tak to já jsem nikdy rád neměl. Takže jsem tam vždycky měl izolepu jenom a teďka bych řekl pravdu, tak čím to mám uší, tím je to pro mě lepší, takže to tam spíš dávám jenom tak, abych to nedržel vyloženě jenom za tu hokejku. Spodek tak to spíš jsem začal dělat, že se mi to takhle líbí. Jenom, že se nelíbí, když je to obalený a šek, když se říká ten krk udělaný, takže mi to designově takhle přijde lepší, tak to dělám takhle. Se vteřin z karlovarské přesilovky, tady možnost pro Koblasu a podívejme se, Petr Koblasa potvrzuje to, co jsem před chvíličkou říkal. Hokejky asi trpí dost, ale je to taky kus od kusu, no. někdy mi ta hokejka vydrží dlouho, prostě si kolikrát tady říkám, jak může takhle dlouho toho a někdy si vemu novou a ten trénink jí zlomím, takže to je hrozně individuální, spíš je to hokejce. No. A která rána z jedničky Petru Koblasovi opravdu sedla? Byla mi se z té předloňský, tam vlastně to jsem měl asi nejlepší a tam jako když fakt se mě někdo zeptá, jak si vzpomenu na tu ránu s tím Libercem, že to bylo v tom 5-3 a to si myslím jako, že jsem se aj sám divil, jak mi to jako sedlo. Koblasová rána krásně do vinklu a domácí snižují na 2-3. I během tréninku Petr Koblasa ukázal, že střelu z první ovládá dokonale. A tak jsme si pro něj vymysleli ještě jednu challenge. Trefí střelu z první přes celé kluziště branku. Znovu měl k dispozici 10 puků, které samozřejmě museli letět vzduchem. Petr Koblasa zvládl podle pravidel 3 přesné zásahy. Potvrdil, že cena pro vítěze One Timer Challenge je ve správných rukách. A kde má svoji trofej Petr Koblasa vystavenou? Mám ji na polici nad televizí.